Já jsem bedlivě poslouchal všechny ty přednášky a zaznělo tady spousta jako filozofických hlubokých myšlenek o TypeScriptu, o jeho roli, pozitivní, negativní. Moje přednáška by měla být hodně specificky zaměřená. Snažil jsem se to koncipovat tak i pro lidi, kteří vidí TypeScript poprvé. Podle mě zaznělo všechno podstatné, aby pochopili ten hlavní benefit toho, o čem budu mluvit já, což je branded types, což je takový pattern, který se v TypeScript kódu dá používat. Já bych ještě zmínil, jaká je moje zkušenost s TypeScriptem. My vlastně v Content Kingu máme frontend, PHPčkový backend a na TypeScript jsme začali přecházet asi rok zpátky ve snaze udělat ten kód stabilnější. My jsme dlouho byli vlastně prakticky dva frontendoví vývojáři, já zároveň dělám i ten backend, takže té pracovní kapacity bylo málo a cokoliv nám ušetří čas, což je primárně ladění bugů, tak se hodí. A TypeScript jsme zvolili jako nejpopulárnější řešení s největším ekosystémem. Takže to je, jak jsem se k TypeScriptu prakticky dostal. A můj pohled na celou věc je velmi praktický. Do jaké míry nám to ušetří čas, abychom dělali něco užitečného pro naše zákazníky. Takže název té přednášky je Not all zeros are equal a nikde se to nebude v té přednášce vyskytovat. To z toho důvodu, že je to velmi nepraktický příklad. Každopádně, já bych chtěl začít kouskem kódu, který má v sobě bug. Když se podíváte na tenhle ten kód, doufám, že je to vidět, tak mám tady nějaké dvě funkce. GetUserOption, který přijímá nějakou property, nějakou jako vlastnost z nastavení a uživatelské IDčko. A představa je taková, že tato funkce nám vrátí pro daného uživatele dané nastavení. A pak mám nějakou funkci GetAccountOption, kde se bavíme o nějakém účtu. Dejme tomu, že uživatelé jsou součástí účtu, že je to nějaká entita na vyšší úrovni. A pak tady máme specifické funkce. Pro uživatele chceme získat nějaký color scheme, já nevím, dark mode nebo něco takového. A takže přidáme uživatelské ID a budeme chtít user option, color scheme. A potom tady máme metodu getLanguage, ale language, dejme tomu, v naší aplikaci si uživatel nenastavuje pouze pro sebe, z nějakého důvodu, ale musí to být sdělené celým týmem lidí v tom účtu. No, dejme tomu, že jsme tuhletu část, to getLanguage, vyvíjeli trošku později, a protože to bylo strašně podobné, jako je to getColorScheme, tak jsme prostě jenom skopírovali tu funkci, přepsali tady ten základ, že jo, použili jsme tu getAccountOption, dali jsme tam ten language, no a zapomněli jsme přepsat ten parametr. To znamená, že když pak někde budeme volat getLanguage, tak tam pravděpodobně pošleme user ID, protože uvidíme, že tam patří user ID, a to nám probublá až do getAccountOption, kde ale z významu toho kódu patří account ID. Je vidět, že tady ten kód máme otypovaný. Už obě dvě IDčka jsou čísla, dejme tomu v naší aplikaci, což je naprosto to samé. Kdybychom to tady přejmenovali na account ID, tak ten number by byl pořád stejný. Takže dejme tomu, že už máme trošičku znalost TypeScriptu, tak by nás napadlo, že vytvoříme dva typy. Vytvoříme typ user ID a vytvoříme typ account ID. A otypujeme to takhle specificky. To znamená, user ID je, musíme říct, co to je, že jo, tak je to asi taky, je to číslo. A tady hezky get user option, tak řekneme, že user ID je user ID. Vytvoříme si typ account ID. To je taky číslo, to je pravda. A v get account option řekneme, že account ID je account ID. Je to mnohem hezčí, je to přesný. A tady, že jo, jak to refaktorujeme, tak user ID je user ID. A máme tam úplně tu stejnou chybu a ten kód, ten TypeScript si toho bohužel vůbec nevšimne. To je určitě příklad toho, kdy si myslíme, že typy nám dělají kvalitní, bezpečný kód a ve skutečnosti pouze potvrzují náš omyl. Ještě o to víc, protože se domnívám, že TypeScript mě právě uchránil od nějakého hrozného bugu. A já jsem ho jenom zveličil. Já jsem ho tak jako kodifikoval. Proč TypeScript na to nepřijde? Tak je třeba si zodpovědět otázku, jak on vlastně pozná, že dvě proměnné jsou stejného typu. A já to velice zjednoduším, experti určitě by nesouhlasili, že je to mnohem složitější, ale zjednodušeně řečeno,
TypeScript porovnává, jestli to vypadá jako ten typ, tak je to ten typ. Tady tohle je nástroj v TypeScriptu, kde si lze online vlastně psát kód. A takže já si tady otevřu nové okno. A dejme tomu, že si napíšu typ foo, což je objekt, který má property title, což je string. A potom si napíšu typ bar, který shodou okolností vypadá úplně stejně. Když řeknu, že mám property, nějakou proměnou variable, která je typu foo, do ní úplně bez problému můžu dát, co očekává, podobný kód. To je logické, protože toto přesně ona očekává. A dejme tomu, že si vytvoříme variable a řekneme, že je bar. A dáme do ní přesně to samé. Teď můžeme udělat, že variable rovná se variable 2 a TypeScript je zcela spokojený, protože on porovnává, jestli ty typy se shodují. Do variable patří pouze foo. A on to porovnává podle toho, jak to vypadá. A vypadá to vlastně to bar úplně stejně a tak nezaznamená žádnou chybu. Takže my musíme v tom TypeScriptu udělat něco jiného. A to něco jiného, tomu se říká, existuje vlastně trik, který se dá v TypeScriptu použít, kterému se říká branded types. Zatím to budu prezentovat takovou magii. Je to prostě, když se podívám na ten původní kód, tak user ID je number, account ID je number a já kolem toho přidám následující takový koření. To znamená, že jsem to number obalil nějakým brand. Je tady ty zobáčky, to bylo zmíněné, myslím, hnedka v první přednášce, to jsou ta generika, takže já vlastně specifikuji, že je to nějaký typ brand, k tomu se dostanu. A důležité je, že ty typy se teďka odlišují tady tím druhým argumentem, který jsem tam poslal. U jednoho jsem řekl, že to je nějaký string user ID, druhé account ID. Když takovýto kód zapíšeme, tak se konečně objeví nějaká chyba. Takže tady je vidět, že se objevila chyba. Já to můžu ukázat hnedka na tom TypeScript, na tom playgroundu a tady je přesně ta chyba vidět. To znamená argument of type, přesně tady je to napsané. Argument of type brand string user ID is not assignable to parameter of type brand string account ID. Podstatné je, že konečně mi TypeScript řekl, že tam mám tu chybu, že tam posílám ten user ID. A to je lepší, než tu chybu nevidět. Takže tohle by byl příklad problému, které brandy types můžou řešit. Co to je v praxi? Brandy types nejsou nativní funkce TypeScriptu, není to nic, co bychom našli v dokumentaci. Jediné, když byste googlili TypeScript a brand, tak vám to pravděpodobně najde něco, co nechcete najít. A je to logo TypeScriptu. Takže opravdu to není něco, co by bylo v dokumentaci, ale je to vlastně jednoduchý pattern, který lze v TypeScriptu napsat. Je to, jak bylo zmíněno, je to pomocí generik. Toto je definice toho, co je branded type. Je to tento řádek, ten první řádek v podobě kódu. Já kdybych ho měl okomentovat, je to vlastně způsob, jak říci TypeScriptu, že i když je to number, tak se něčím liší. A tady je krásně v tom kódu vidět, čím se liší. My vlastně řekneme tady na té první pozici, ten druhý řádek, to je ukázka toho, jak se to používá. To bylo k vidění v tomto slajdu, tady nahoře. V tom prvním řekneme, jakého je to jakoby základního typu. Protože někde se musíme potkat s realitou. V mém příkladě ta IDčka byly čísla. Dejme tomu, že tady máme string. To je úplně jedno. To je ta realita, to je ta fyzická realita, jak nám to chodí, dejme tomu z nějakého JSONu. A toto je něco, co musí být unikátní. To je něco, co by mělo být unikátní před celou naší codebase a je to vlastně ten brand, ten cejch nebo značka, která se odlišuje od ostatních značek na trhu, kterou odlišíme, že tenhle ten string není stejný jako všechny ty ostatní stringy. Kdybych měl okomentovat přímo ten TypeScript kód, pro koho to zajímá,
nebo kdo je schopen už rozumět těm generikám, tak vlastně my říkáme, že brandovaný typ je ten základní typ. To znamená, když tady přidáme string, tak platí, že ten brandovaný typ je pořád string. Jakýkoliv string tam můžeme assignovat a to je naprosto v pořádku. Ale zároveň platí, že to je, že je to objekt, tohle je syntax objektu, který má nějakou property, která má, se jmenuje dvě podtržítka brand a tady je uvedeno vlastně ta unikátní věc, kterou předáváme. Takže tady je vidět dole, do čeho se to přesně přeloží. Že to je string a zároveň je to objekt s touhletou property nastavenou na speciální string. Ta myšlenka, jenom aby to opravdu bylo jasné, ta myšlenka je taková, že toto musí být samozřejmě, tohle by se nemělo vyskytovat někde v našem kódu, protože pak by se celá ta iluze rozbila. Takže pokud bychom někde v kódu měli tady tohle jako reálně my psali, tak bychom museli tady v tom našem brandu, v tom brandovaném typu, nebo v definici toho brandovaného typu, použít něco ještě unikátnějšího, více random, více nekonfliktního, když to tak řeknu. Tohle je, jak si to napsat. Samozřejmě si lze, existuje balíček, který vlastně tady tenhle ten typ poskytuje ještě s nějakými vychytávkami pro celý ten typový ekosystém TypeScriptu. Takže není třeba, ale vlastně nejjednodušší způsob, jak začít, je prostě si tohle někde hodit do nějakého sdíleného souboru projektu a pak lze tady ten brandovaný typ používat. Teďka by bylo asi dobré zmínit, na co se tady tenhle ten pattern nehodí. Protože hnedka by člověka napadlo, tak třeba mám, já nevím, třeba mám číslo, a to je, já nevím, teplota v Celsích a pak tam mám teplotu ve Fahrenheitech. A určitě nechci, abych kdekoliv v kódu se mi potkali tyhle ty dva typy a já jsem je třeba sčítal, protože to je naprostý nesmysl. To zní jako, že mám dva typy čísel a ty jsou z úplně jiných světů, nekompatibilní. Tak přesně na to se to bohužel podle mě, aspoň z mojí zatím zkušenosti, nehodí. A to z toho důvodu, že samozřejmě pokud provedeme tady s těmihle těmi brandovanými typy, myslím s proměnými, kde TypeScript ví, že je ten brandovaný typ, jakoukoliv operaci typu, že sečteme, vynásobíme, nebo pokud jsou to stringy, tak třeba zkusíme spojit do řetězce dohromady, nebo pokud je to boolean, což klidně můžeme udělat, tak třeba ho znegujeme, tak výsledkem té operace už bude pouze ten obyčejný typ. Protože to je jenom takový trik v tom TypeScriptu. Není to nějak hlouběji zabudované do toho jazyka. A takže i když ten use case se může jevit jako zajímavý, tak na to se to podle mě nehodí. Ve zkratce nevyřeší to problém s čítání jablek s hruškami. A na co se to teda hodí? Protože tohle působilo docela dobře. Z mojí zkušenosti, jak to zatím používáme my v Content Kingu, tak se to prostě hodí na věci, jako jsou IDčka. Kdybych to měl nějak zobecnit, tak by to byly hodnoty skoro jako jinam, nějaký výčet, kde ale vlastně nevíme celou tu sadu těch hodnot. A kde jediné, co nás ohledně těch jednotlivých hodnot zajímá, tak je to, že se liší. Což by bylo třeba právě definice IDčka. Já tady mám jako další příklad třeba jazyk, kde samozřejmě pro různé jazyky by šlo definovat jinam, který by pravděpodobně pro hlavně ten locale, který obsahuje různé akcenty po světě, tak by byl asi hodně dlouhý, protože těch existuje na planetě, absolutně netuším kolik, ale typoval bych tisíce, možná desetitisíce. Ale proč jsem to uvedl jako příklad je, že většinou s tímhletím stringem nebudeme chtít provádět žádnou operaci. Nebudeme ho chtít, já nevím, zvětšit na hlavní velká písmena. A kdyby ano, tak pravděpodobně pouze pro nějaký výpis na obrazovku prostě vypsat. To znamená, ve většině toho životního cyklu proměnné, která by byla takhle otypovaná, jako specifický locale nebo lang, tak s ním nebudeme dělat žádné operace. A jediné, co nás na něm zajímá, je ta hodnota. Že různé hodnoty se liší. Že to použijeme jako klíč. Prakticky jako nějaké IDE. Takže já jsem začal tím příkladem, který vlastně je o nějaké té typové bezpečnosti a o tom, že nám to odhalí nějaký bug nebo nám to zabrání udělat chybu. Tak bych řekl, že se to hodí pouze na
že tohle to získáme pouze, pokud budeme opravdu limitovat, kdy tenhle ten pattern použijeme. A to by bylo právě, kdy pouze důležitá identita, ale nikoli další aspekty té hodnoty, kterou jsme otypovali. Nicméně, podle mě ten přínos zdaleka není jenom v nějaké bezpečnosti. Ta bezpečnost bude vždycky pofiderní, protože vždycky můžeme to někde jako, svým způsobem to můžeme někde zmrvit, ale to je podle mě, a to se mi hrozně líbilo, co říkal Robin ve své přednášce, ten zapsaný úmysl. To pro mě je zdaleka ta největší výhoda. Kdy já se na ten kód podívám a mám tam vlastně zapsaný, je tam místo, kam se píše pouze typ. A pokud tam není žádný typ zapsaný, tak je to nezodpovězená otázka. Není vůbec jasný, jestli vývojář myslel, tam může být cokoliv, nebo pouze zapomněl napsat, co to má být. To znamená, když máme možnost psát typy, což v TypeScriptu je ta hlavní věc, tak vždycky by tam mělo něco být zapsané. A pokud mám věc, jako je třeba IDčko v nějaké funkci, tak pokud nemám brandované typy, tak jediné, co tam můžu zapsat, je, jakého je to fyzický typu. Je to number, je to string. V daném kontextu mě to vlastně nemusí vůbec zajímat. Mě vůbec nezajímá, jestli jsou to stringy nebo čísla, protože to není vůbec podstatné. Když mám vytahování z nějakého repozitáře, tak to je vlastně implementační detail. A hlavně pokud to prochází třeba ten parametr x různými úrovněmi, tak většina těch úrovní se vůbec nezajímá o to, jakého typu to jde. A možnost vlastně říct si mnohem přesněji, vlastně odabstrahovat, jestli je to string nebo číslo nebo ten nativní typ a říct si, že to je úplně jako, že to je vlastně, že to má svůj význam nějaký, je pro mě ta zdaleka největší výhoda, protože při čtení toho kódu, že ten kód se pak, že pak tam ta otázka je okamžitě zodpovězená, jakého je to typu. Co bylo významem toho kódu, když byl zapsaný? Poslední otázka, kterou bych chtěl zmínit, je, jak je jednoduché s tímhletím začít na vašem projektu. My máme obrovskou codebase, nebo ten klient má spoustu různých sekcí, různých feature, které se vyvíjí 6 let, takže když jsme začínali s Reactem v roce 2015, tak ten React vypadal ještě úplně jinak, než vypadá dneska. A takže máme spoustu komponent na přepsání, spoustu kódu na přepsání. A nicméně zavést zrovna tenhle ten drobný prvek do kódu, kde máte TypeScript, je poměrně jednoduché. Stačí začít vlastně od toho, kde ty hodnoty produkujete. To znamená, dejme tomu, že vám chodí IDčko třeba z nějakých parametrů z URL aplikace. Tam v tom jednom místě budete muset použít trik, který hnedka ukážu. My vlastně, když máte ten brandovaný typ a budeme mít třeba tady tohle account ID, tak když si udělám proměnou account ID, kterou řeknu, že je toho brandovaného typu, tak do ní jednoduše nemůžu předat pětku. A to z toho důvodu, že ona nemá tu virtuální property. Tady tohle stojí. Musel bych, prostě nejde. Takže musíme někde udělat takový cheat, musíme trošku podvádět ten typový systém. A to na jednom místě říct, že to je pomocí klíčového slova S. Že prostě ta pětka je toho typu. Jinými slovy, tady to je z toho důležité, mám string. To bude spokojené. Tohle obecně S by člověk neměl ve svém denním provozu používat, protože je to vlastně obcházení toho typového systému. Tady říkáme, já vím, co je ta pětka. Já vím, že to není jenom pětka, já vím, že to je něco jiného. Ber mě za slovo TypeScripte. A to znamená, tohle by člověk neměl mít všude po kódu. Takže tady tenhle ten trik by se měl minimalizovat v codebase, aby nebyl všude. Ale pokud člověk izoluje, odkud ty data bere na pár míst, tak pak se nevystavuje, nevytváří ten surface for errors, ten prostor, kde může tu chybu udělat.
A my třeba v Content Kingu to máme zatím udělané tak, že právě máme jedno místo, kde bereme třeba, tam máme weby, tak máme nějaký website ID, což je prostě řetězec, a ten bereme z routeru, takže router, nějaká komponenta routerová, která přikládá adresní řádek prohlížeče, tak s tam dostaneme nějaké vyextrahované parametry, tak tam řekneme, že ten website ID je toho brandovaného typu website ID. A potom máme nějaké GraphQL API, které má vlastní schéma, ze kterého si můžeme pomocí nějakého dalšího toolingu generovat pro typy pro TypeScript, což bylo opravdu jako, když jsme se nám to konečně podařilo implementovat, tak je to úplně k nezaplacení. A tam máme opět pokryt, vlastně tam máme zase definované, že v tom schématu všechna website ID jsou přímo speciálně definovaného typu website ID jako unikátního typu v rámci toho GraphQL, a to se nám automaticky z toho vygeneruje brandovaný typ pro TypeScript. Takže my vlastně máme jediné místo, kde ten S voláme, a přesto celá codebase najednou dostává k dispozici ten brandovaný typ. To znamená, TypeScript ví, že odkud ty data proudí, odkud ta hodnota té proměnné se jako přichází, tak je toho brandovaného typu. No a pak nám samozřejmě zbývá zbytek té codebase, což jsou všechny možné funkce, které tady to website ID nebo account ID nebo nějakou jinou proměnou přijímají, kde ten parametr typicky budeme mít buď žádný typ, anebo tam budeme mít ten nativní typ, ten number nebo string, tak ty pak můžeme postupně bez spěchu převádět, jakmile jsme si jistí, že opravdu toho bude proudit pouze ten úzce specifikovaný brandovaný typ a ne nějaký jako obecný. To znamená, že vlastně ten proces, jak tohle zavést do projektu, není třeba dělat najednou hnedka velký přepis, ale je to možné zavádět po malých koustích, což mnohem je pak snaží vůbec s tím začít. A tak přesně to děláme i u nás. Takže tenhle ten drobný trik, drobný problém, který pomocí tohohle toho patternu lze řešit, lze také velice jednoduše zavádět. Takže pokud máte codebase, kde máte spoustu podobných proměnných, které se vám motají, tak bych jako určitě doporučil to vyzkoušet. A pokud si myslíte, že to je, že to má zásadní nedostatky, tak se o tom moc rád pak pobavím, pokud bude prostor. Takže tím bych tu moji prezentaci uzavřel. Díky moc za pozornost, doufám, že to nebylo moc uhoněné, nebo že by bylo rozumět. A pokud byste se k nám, pokud byste chtěli vidět tu codebase, na které tohle zavádíme a kde nám to fakt dělá radost, tak my jsme taky hodně malý tým a naprosto souhlasím s tím, co říkal Aleš, že menší tým udělá možná více muziky, tak hledáme aspoň jednoho dalšího člověka, který by se k nám přidal, protože i se všemi optimalizacemi toho, aby ten kód se dal snadno měnit a aby byl co nejstabilnější, tak prostě všechno stihnout nelze. Takže hledáme někoho, kdo by se k nám rád přidal a dělal tohle s náma. Vojto, díky za přednášku. A my tady máme jeden dotaz ze slajdu přímo na tebe. A mě vůbec nenapadlo, ale když jsem si ho přečetl, tak ty jsi byl docela známý v PHPku v netesvětě, pokud se nepletu. Je to tak? Matěj se ptá, jak jsi dostal z toho PHPčkovýho světa do toho TypeScriptovýho světa a jaký ten přechod byl? No, já jsem se úplně nedostal pryč z PHPčkového světa. Já dělám denně oboje vlastně, protože tu aplikaci jsme začali vyvíjet jako dva lidi a teďka jsme po 6 letech 4 lidi. Takže furt je práce spousta na obou stranách a já hlavně dávám jakoby tu architekturu nebo nějaký... snažím se držet tu architekturu z obou stran. A takže TypeScript se k nám dostal tak, že jsme chtěli udělat ten frontendový kód stabilnější. Prostě něco, co nám pokryje testy, které jsme nenapsali a zachytí určitou klasu bugů. A na PHPčkové straně vlastně mám možnost srovnávat třeba s takovým PHP stanem, což je za poslední roky novinka v PHP světě, kdy vznikla spousta statických analyzátorů PHPčkového kódu, protože PHP je na tom podobně jak JavaScript strašně dynamický jazyk. A taky zajímavý vnímat, jak to řeší na té PHPčkové straně a na té JavaScriptové straně. No.